50 pravá 5. Pravá 5 do levý 3 zůstaň. 30 pravá 4 5 delší zůstaň. 30 horizont, 20 probrzdi levá 4 5. 150 rovnej. Na horizont po levu a probrzdi. 30 pravá 4 5 dlouhá moc. Až přes horizont zůstaň. 30 levá 5 dlouhá moc. Levá 5 je dlouhá moc. Je dlouhá moc 70. Pravá 4, do levý 4 probrzdi, do pravý 5 kat moc delší. 100, levá 4 vypust. 50, levá 4 full. 100 brzda popravu, levá 5 horší. 50, levá 3 je přes horizont. 150, pravá 3, 4 dlouhá moc. Na horizont, do pravý 3 přes horizont, 50 horizont středem pro brzdi, 50 brzda klouže po pravu, retardér zprava. 100 levá 1, 100 brzda a klouže levá 1, 10 pravá 6, zůstaň do levý 8. Pravá 6 do levý 8. Do pravý 5 kat, 20 levá 4 zůstaň, do pravý 4 přes horizont full, 50 pravou 3, 4 vypust, 50 brzda pravá 6 odboč a odbočíme pravá 6, 150 horizont pro brzdy kope, 50 brzda po pravu levá 7, 8. 30 levá 2, do pravý 4, 5. 50 brzda levá 7, odboč za balík. A odbočíme za balík. 100 rovnej. A pravá 4. Je středem pravá 4. 50. Bacha brzda levá 5, do pravý 5, hop. 50, pravá 1. 30 levá 4, zůstaň. Do pravý 2 po levu, 50 pravá 4, 5 a 200 brzda po pravu, levá 6 je dlouhá, full, levá 6 je dlouhá, 50 za ní brzda po levu a pravá 9 úzká, pravá 9 je úzká, 20 levá 9 středem, 30 brzda pravá 9 středem, 30, levá 4, 5 kat málo, do pravý 2 dlouhý na horizont, pro brzdy do pravý 5 delší, 30 brzda, levá 6, utahne 9 předem, utahne 9 předem, a je 30 brzda, pravá 10 je úzká, pravá 10 je úzká, pomalu. 30, levá 4, proč to tady neodstavil ten píčus? Ale tam je nějaký problém. Jo, takhle, že jedou víc aut. Teď tam asi nic nedávej. Takže jako zrušená, není zrušená? No, tohle už zrušej, to je jasný.